dostatečně přivítali na vernisáži výstavy Tři dekády. Umělecko-průmyslové muzeum v Praze nám poskytlo tento krásný prostor v domě u Černé Matky Boží. A je to k nevíře, do tohoto prostoru se nám podařilo směstnat 40 autorů ze těch současných nebo nedávných absolventů a 31 absolventů, které připomínáme jenom jednou fotografií. A podívejte se, jak to ty mladí lidi dokázali zachytit. A to je, myslím, to, že ta vaše edukace je tam velice dobrá. Takže já vám, pane profesore, zde na mě pomyslně děkuji. Asi ještě přítat pana Petra Vědvarta, který má fotografii Blízký stát, přes svoji vnučku. Myslím si, že za těch 30 let institut ukázal, že je, já se to trošku přizvěju političku, tím nejlepším středoevropském prostoru. Tak já si myslím, že by se na tomto místě a při této příležitosti 30. výročí institutu měla připomenout také vlastně vaše domovská univerzita, Slezská univerzita, která umožňuje 30 let vlastně provoz a existenci zařízení, které se stalo z lokálního zařízení vlastně institucí mezinárodní. Pod vedením profesora Vladimíra Birguse s vynikajícími žáky, pedagogy a i širším sborem dosáhla tato škola renomé, které skutečně i nesrovnatelně starší školy v Čechách můžou jenom závidět. Takže díky škole, díky panu profesorovi, který je můj přítel a náš dlouholetý spolupracovník v Umělecko-průmyslovém muzeu, no a díky všem, kteří se vlastně účastní nejen této výstavy, ale té 30-leté činnosti.